Hezký dobrý den, vážené posluchačky a posluchači. Zdraví vás Vítek ze studia Tapin Radio na svobodném vysílači CS v cyklu pořadu Hovory u Kláposnice, který si můžete naladit a poslechnout vždy každé pondělí, středu a pátek od 19 hodin. Naším vzácným zahraničním hostem dnes u nás na předním rádiu České alternativy Svobodný vysílač CS dnes přivítáme hosta ze skupiny sdružení a organizací formujících frakce Národních domobran v Bulharsku. Naším hostem dnes bude Petar Nizamov. Petar, vítej u nás. Zdravím vás, přátelé. Jmenuji se Petar Nizamov a jsem připraven odpovídat na všechny vaše otázky a poskytnout vám také ty správné informace z Bulharska. Jsi k nám zavítal, že jsi k nám přišel a určitě posluchači nedočkavě čekají na to, co se nového děje právě v Bulharsku, protože Bulharsko je takzvaně první na ráně. Turecko-bulharská hranice je velmi fragmentována, co se týče pašeráků lidí a tak dále. To znamená, že my se dozvíme dnes spoustu zajímavých věcí. Spolu s námi je tu Julian, který bude překládat Petarovi moje otázky. Julian, taky ahoj. Ahoj, ahoj, rád, těším se. Julian, ty jsi taky z domobrany, z Bulharska? My jsme s Petarou dělali, jako zakladali jsme ta organizace spolu a jsme spolu předseda na ta organizace. Organizace se jmenuje Svobodná Evropa. Svobodná Evropa? Ano. Tak to je, myslím, že velmi příznačný název k tomu, co se tady děje právě v Evropě. Petar a Julian, zkuste se nám na začátku představit, jakou úlohu zastáváte tedy ve frakcích Národní domobrany v Bulharsku a co vás přivedlo do České republiky. Petar. Здравейте, приятели! Първо, нашата организация се нарича Свободна Европа, която регистрирахме след като 6 пъти беше отказано от българския съд да бъде регистрирана. Здравим вас ещё jednou. Тато организация се менуе Свободна Европа. Její регистрация била 6-крат напросто недоводне булгарским судом одмитнута. Наплнение její činností je obrana státní hranice, ochrana občanů, kteří nejsou v různých kauzách pod ochranou zákona. Jinými slovy, zastupujeme stát tam, kde on neplní svou funkci. Důvodem mé návštěvy v České republice je navázat styky s patriotistickými organizacemi, poté odjíždím do Německa, poté do Švédska. Náš cíl je vytvořit skutečnou funkční organizaci, nikoli jen lidi, kteří píší na Facebooku. Víme, že proti nám momentálně vystupují organizované skupiny financované Serešem a Evropskou unií. Pokud vytvoříme skutečnou organizaci, sestavenou z lídrů patriotistických sil evropských zemí, ve které bude vše propojené, věci se budou řešit demokratickým hlasováním a poté budou platné pro všechny. Pak si teprve uvědomíme svoji sílu. Organizace da bude něco jako upravitelný orgán na všechny organizaci, demokratická organizace, v které řešení se vzímat s množstvo. И решенията на тази организация ще бъдат задължителни за всички. Целта е да бъдем по-силни срещу създалото се статукво, защото тези, които работят срещу нас, са организации финансирани от Сорос, от Европейския съюз. Те са обединени от парите, които получават. Те нямат пари, имаме кауза и смятам, че ако сме обединени, имаме много по-голям шанс да победим в нашето справедливо дело. Так, як жикал Петър, my jsme tady, jako já žijem tady v České republice už 7 let a Petr přišel sem, protože předtím víte, jak byla ta pevnost Evropa, ale tam se to všechno rozpadlo a nefunguje a chceme znovu udělat ta pevnost, ale s organizací... Pevnost Evropa to byla, tuším, Tanja Festerlingová, ne? Tanja Festerling. Ano, ano, ale jako, no, tam byli... Různé, jak mám to říct, intrigy, které jako říkal pro něco a proto se to rozpadlo všechno. A teď chceme spojit zase, udělat ta pevnost, ale s lidmi, kteří opravdu bojují, s organizací, které nejenom píšou, a s organizací, které budou dělat. Tak oficiálně už jsme se dohodli s Blok proti islamizaci a s Čest, Svoboda, Respekt a ještě Zeny Chytra. A teďko ještě mluvím s ostatní organizací. Petr odjíždí do Německa, do Dánska a budeme pokračovat dál. A já půjdu do Slovenska, už potom do Polska. Chceme jako prostě udělat ta pevnost, ale s organizací, které opravdu budou dělat něco a bojovat. Protože víte, jak
všude vládí a mají peníze, mají všechno, ale nemají duch a nemají srdce na toho. Ano, my to musíme dělat všechno na vlastní náklady. Já jenom ohledně Blok proti islamizaci Jana Burkovcová, tak my jsme tady měli v rádiu stejně jako Zdenka Chytru, taky jsme měli u nás v rádiu, takže my s nimi také spolupracujeme, to je skvělé, že se všechno takto spojuje. Rozrajte nám, kdy vaše organizace vznikla Svobodná Evropa a co bylo hlavním důvodem jejího formování? Petar. Тази организация е започнала фактическите си действия още в началото, в средата на 2015 година, срещу като основание за започването на фактическите действия в тази организация бяха... Tato organizace vznikla v polovině roku 2015. Důvodem jejího vzniku byla migrační vlna, mnoho případů znásilnění žen v Evropě a neadekvátní chování evropských vlád vůči obětem těchto událostí. To nás donutilo k tomu, abychom se organizovali sami, protože jsme pochopili, že naše pohraniční policie nejen, že státní hranici nebrání, ale sama se v pašování migrantů angažuje. Pokud si vzpomínáte, umístil jsem na Facebook video, jak migranty chytáme. Záměrem toho videa bylo poukázat na nečinnost bulharské policie. Cílem je vytvořit mezinárodní organizaci sestavenou z lídrů všech evropských zemí. Jste organizací spíše polovojenskou, paramilitární, budovanou z bývalých vojáků, řekněme, a příznivců Branosti, anebo je váš zájem nebo záběr širšího charakteru a zaměřujete se také na společensko-politické, ekonomické, kulturní otázky? Jak je to s vámi? Jste pouze vojenská nebo polovojenská organizace, nebo máte i širší záběr? Nejsme paravojenná organizace. Nejsme vojenská organizace. Sjednocujeme také inteligenci, jak jsem nejednou podotkl, protože náš cíl je sjednotit celý národ, co se týče znovu objevení své identity, kultury a historie. V posledních letech vidíme v Bulharsku jasnou tendenci přepisovat národní dějiny, falšovat historická fakta, záměrně zlehčovat anebo znehodnocovat emblematická data v naší historii anebo křesťanské svátky historického kulturního významu. Jde o útok na národní identitu, cíleně namířený na obzvlášť citlivou věkovou skupinu, jako jsou děti a mládež. Co se týče migrantů, jak jsem už uvedl, bojujeme proti jejich pašování za asistence pohraniční policie, ale naše organizace má mnohem širší záběr. Našimi členy jsou také lékaři nebo právníci, kteří pomáhají občanům v kauzách, ve kterých jsou bezmocní proti oficiálnímu soudnímu systému. A druhý máme oddělnou organizaci, která se zajímala s zaštita na gražnanči s právní sredstva. Jak širokou podporu nachází vaše organizace Svobodná Evropa v řadách bulharského obyvatelstva? S jakými se setkáváte ohlasy u běžných obyvatel, řekněme nevojenského smýšlení? Fandí vám, oceňují vaší práci, podporují vás? Общество, ние се радваме на огромна обществена подкрепа и огромна омраза от страна на властимащите в България и медиите, които са инструмент на властта. Máme obrovskou podporu ze strany společnosti a obrovskou nenávist ze strany státní moci a médií, která jsou nástrojem této moci. Organizovali jsme protesty proti migrantům v Sofii a možná protest z roku 2016 byl jeden z důvodů demise tehdejší vlády premiéra Bojko Borisova. Byl jsem organizátorem protestů v Asenovgradu loni v létě v roce 2017. V rámci protestu v Asenovgradu se jednalo o tehdejší přepadení dětí ze sportovního klubu romskou skupinou mužů, následné zranění dětí, které vyvolalo hněv a týdenní protesty ve městě Asenovgrad. Vláda cikánský teror na Bulharech toleruje a místo toho, aby bránila svoje lidi, podporuje romskou komunitu štědrými sociálními dávkami. Bulharský národ je plný hněvu a zoufalství z toho, jak se za posledních 30 let vůči němu chovají jeho vlády. Na protestech s 10 000 lidmi si státní moc uvědomila, jak velká je naše podpora u lidí a zinscenovala takzvanou rvačku mezi mnou a reportérem televizní stanice BTV, panem Janavarovem.
Udeřencem byl já, ale reportáž byla tak šikovně sestříhaná, že všechno vypadalo naopak. Na základě toho jsem byl zadržen na 2 měsíce. Jednomu novináři z Asenovgradu se podařilo udělat video té rvačky, na které je vidět pravou skutečnost. Udeřencem byl já. Společnost je zcela na naší straně, ale lidé se o tom bojí otevřeně mluvit. След което бях аз арестуван, прекарах 2 месеца в ареста, защото аз съм бил ударил оператора. Към днешна дата един журналист от Асеновград показа за записа на случката в Асеновград от близък Каданс, където добре се вижда, че аз съм ударен, аз не отговарям на удара. В обществото е силно зад нас, но до някаква степен се страхува да покаже възгледи, но въпреки това те ни подкрепят изцяло. Jak byste tu podporu hodnotili? Je to záležitost, která jde napříč společností, nebo vás spíše podporují města, nebo převážně venkovské regiony? Kde je vaše nejsilnější základna? Ve městech, na venkově? Napříč celým Bulharskem. Malá města, velká města, venkov a také i naši krajané v cizině, kteří už čítají několik milionů. V celé Bulharsku se radujeme na ogromnou podporu. Във всички краища на държавата, включително в големите градове, както и в малките села. V České republice, kdykoliv vznikne nějaká organizace typu Národní domobrany, tak oficiální mainstreamová média o nich informují jako o extrémistech, xenofobech, rasistech, vyvolávají paniku, strach šíří a tak dále. Je to stejné i v Bulharsku s médií, oficiálními mainstreamovými korporátními médii? Točno tak. V Bulgárii je po същия način, според мен, a jsem absolutně ubeden v to, že to je těch защита, която те предварително са организирали да провеждат срещу всеки, който се обяви против мигрантската вълна. За мен лично искам да кажа, че аз не съм нито расист. Ано, пресне так то е и в Булгарску. Съм пресвечен о том, че се медия такто брани всюде. За себе могу прогласит, че не съм расиста, ани в найменшим уж вубец не съм ксенофоб. Мел съм, например, встах с черношкой и 2 сиранками. Я съм ен против тому, что се теď деє в Европе. Толеранце вучи криминалите мигрантов, маскование їх злочинов, 2 метр при їх соузені, když za stejný zločin dostane migrant symbolický trest s odvoláním na kulturní rozdíly, zatímco Evropan poputuje za mříže na mnoho let. Média o tom také informují, mnohdy tendenčně anebo vůbec. Lidé musí vědět, co se v jejich zemích děje a jak je to doopravdy. Po televize to bude tiražirano, či treba da se tolerantní se schora, kujtu ním myslet dobrotu i v vsěký jedin odoben moment iznasilovat ženy, а за престъпленията си те получават смешни присъди около обществено полезен труд или пробация, което е абсолютно неоснователно и за същите престъпления, ако някой европеец извърши такова престъпление, ще получи дълги години затвор. Jak na vás pohlíží bulharská vláda? Dříve to byl Bojko Borisov, nyní Rumen Radev. Jaký vztah bulharský režim k vaší organizaci zastává? Zkusme trošku kratší formou. За президента Румен Радев мога да кажа само хубави думи. Той е подложен на същите атаки, каквито сме подложени и ние. В тая връзка искам да кажа, че той, въпреки че е избран от листите на БСП, Българска социалистическа партия, той se emancipira od těch i... O prezidentu Rumenu Radevovi mohu říci jen to dobré. On je vystaven tomu samému tlaku, jakému jsme vystaveni my a neustále čelí těm samým útokům. Přestože byl navržen jako kandidát na prezidenta Bulharskou socialistickou stranou, dokázal se osamostatnit a nestal se loutkou v rukou stranického vedení, jak se předpovídalo. Zatímco Bojko Borisov je diktátor a my se zabýváme odhalováním jeho zločinů. Máme například svědky toho, že dotyčný byl zadržen 8 měsíců na Pankráci v České republice kvůli účasti v krádeži automobilů. Pankrác se přes 1990. година za krážby na kuli. Искам да спомена и да натъртя на това, че в каква среда работим ние в България. Тъй като нашия премиер, господин Бойко Борисов, е многократно разследван, както и от нас, в
включително и светавали гласно. Teď chci podotknout, velmi zdůraznit, v jakých podmínkách my v Bulharsku žijeme a pracujeme. Náš premiér Bojko Borisov byl v minulosti mnohokrát vyšetřován, ale chci zmínit, že rovněž i vicepremiér Valery Simenov byl zvolen ze strany Jednotní patrioti, ale tento vicepremiér je všechno možné, jen ne patriot. On je zodpovědný za ilegální pašování migrantů. Jeho koordinátorka byla zadržená ve chvíli, když organizovala převoz ilegálních migrantů státními automobily. Chci upřesnit, že ne pašeráci, ale stát je organizátorem ilegálního pašování migrantů. Loni jsme odhalili, že šéf pohraniční policie organizoval převoz ilegálů autobusy určených pro osoby, které překročily hranici legálně a které skutečně mají právo na azyl. To vyprovokovalo jeho sesazení z funkce, ale v současné době tento člověk znovu zastává vysokou funkci, kde si ve vládě nebo na nějakém ministerstvu. Na hraniční policii, který tu v momentě odnovu je na vysokém nivou v državě. Posloucháte Svobodný vysílač, studio Tapin Radio, od mikrofonu vás zdraví Vítek a posloucháte pořad s bulharskými demobranci ze skupiny Svobodná Evropa Petrem Nizamovem a Julianem, kteří nám vypráví skutečně otřesná fakta o Bulharsku a o migrační krizi, která v Bulharsku panuje a o celkové situaci. Po písničce budeme pokračovat dál. Hezký večer. Vaším společníkem a zároveň průvodcem dnešního večera je stále Svobodný vysílač, posloucháte studio Tapin Radio, od něhož vás zdraví Vítek ze studia a my pokračujeme dále v naší debatě s Petrem Nizamovem a Julianem z Bulharska, z bulharské demobrany ze skupiny zvané Svobodná Evropa, o migrační krizi a o okolnostech, které v Bulharsku panují ve vztahu tedy k bulharské vládě, k islámské komunitě, k cikánské komunitě a dalším záležitostem. Bulharsko má za sebou 500 let turecké nadvlády. Hovoří se o tureckém otroctví, turskorabstvo. Jednalo se z náboženského a civilizačního hlediska o nadvládu islámu nad křesťanským obyvatelstvem a i na v podstatě berlínském kongresu v roce 1878 bylo moderní bulharské knížectví formálně na Turecku závislé. Bulharsko má 7,5 milionu obyvatel, z toho je 750 000 muslimů, etnických Turků a Bulharů, kteří přijali islám, takzvaných pomak. Integrují se muslimové do bulharské společnosti nebo si vymáhají stále větší a větší práva, vydupávají si, řvou větší a větší práva, více mešit, více islámů do škol a tak dále, jak to vidíme třeba většinou v západní Evropě. Iskam da spomenat, že българските турци, които са една немалка част от, но немалко малцинство в България. Chci podotknout, že bulharští Turci jsou z větší části etničtí Bulhaři, kteří byli v minulosti donuceni přijmout islám. My s nimi žijeme v míru od pradávna. Oni vyznávají islám v jeho skutečně nejmíru milovnější podobě. To jsou takzvaní pomaci. Nikoli nejsme měli problémy s bulharskými Turci, които според историческите извори, голяма част от тях не са етнически турци, а са просто насилствено мохамеданчини българи, така наречените помаци. Относно другото малцинство, циганското малцинство, така нареченото ромско малцинство, при тях се наблюдава радикализиране, защото има арабски и катарски организации, включително и организации спонсорирани от Отворено общество и други организации на Джордж Сорос. Jinak je to ovšem s romskou komunitou v Bulharsku. Ta je pod vlivem bulharských duchovních například z Kataru, kteří vnášejí úplně cizí prvky pro naše muslimy, ale jsou financované z organizace typu Otevřená společnost a Serešem. Cikáni od nich dostávají týdenní plat, aby ženy chodily v burkách, muži měli vousy a postupně radikalizovali své myšlení. To jsou lidé buď s žádnou nebo velmi nízkou úrovní vzdělanosti, kteří jsou lehce manipulovatelní a využívají se hlavně v období voleb. Bulharská vláda stimuluje porodnost politikou štědrých sociálních dávek a buduje si tak svou voličskou základnu. Tato etnická skupina je momentálně silně zradikalizovaná. Dalo by se dokonce říci, že každou chvíli se může stát atentát, ale vláda a zvláštní služby s tím nedělají vůbec nic, jen pronásledují osoby, které o tom chtějí společnost informovat. Българите сме били 500 години по турско робство, но искам да кажа, че българските етнически турци и българските мохамедани не искат да чуят за Турция на Ердоган и се чувстват българи. Те не искат България, те нямат
желание да се отделят от България и ние живеем Bulharští etničtí Turci s námi Bulhary nechtějí mít problémy, nepodávají se propagandě některých protureckých organizací, nesouhlasí s Erdoganovou politikou. Skutečným problémem pro nás zůstává romská komunita, štědře podporovaná státem. Naše organizace se proti tomu pokouší bojovat právními prostředky. Takže my s těch nemáme problémy, máme problémy s cigánskou malcestou, které se uvěličává. Тъй като тяхния праг на раждаемост е около, те раждат на много ниска възраст, спонсорират се от държавата по социални помощи. В същото време на българки, които раждат деца, не се получават никакви социални помощи, което ние въздействаме на тази несправедливост с нашата организация, която работи с правни средства. V současné době je Evropa ohrožována migrací z islámských zemí, která směřuje přes Turecko a přes Balkán. Bulharsko je jednou ze zemí, která je tak říkajíc první na ráně. Musíte hlídat bulharsko-tureckou hranici, která je 160 km dlouhá, operuje tu pohraniční stráž, pohraniční policie, šéfem je Ivan Stojanov, tuším. Jsou tu kamery, pohybová čidla, senzory, dokonce i plot, který je 80 km dlouhý, 5 metrů vysoký a 1,5 metru široký. Daří se vám většinu hranice uhlídat, nebo jsou oblasti jako například pohoří Stranža, kde se to prostě nedaří? Jak to vzpomenách, před malku, samata država v liceto na hlavníte vlasti maště v Bulgárii jsou odgovorní za trafika. Ty ho organizují, takže tazi stěna, tazi taká naříčná ograda. Jak jsem už prohlásil, stát je zodpovědný za ilegální pašování migrantů. Plot na bulharsko-turecké hranice byl postaven s tím, že na to aktivně dohlížel vicepremiér Valery Simenov. Jméno tohoto člověka v našem rozhovoru už padlo, když jsem citoval případ zadržení jeho hlavní koordinátorky kvůli transportu ilegálů státními automobily. Ještě jednou, aby bylo jasné všem, není žádná pašerácká mafie, nejsou žádní jednotliví pašeráci. Vše začíná ve vysokých patrech státu. Stát je tou mafií. Přikarva migrantiče. Bulgária sama ta država je mafia. V Bulgárii v država ta nemá mafia. Sama mafia ta v Bulgárii si má država. Искам да ви покажа един протокол. Не знам дали се вижда добре, ще ви го изчета какво пише на него. Този протокол аз получих при едно от една от хайките, която бяхме организирали на границата. В този протокол се пише, че ако срещна нелегални мигранти, да не ги задържа. Teď vám chci ukázat protokol, který jsem nedávno obdržel. V něm je napsáno, že kdybych potkal ilegální migranty na území Bulharska, nemám právo je zadržet, protože tím bráním pohraniční policii ve výkonu její práce. V případě neuposlechnutí těchto instrukcí mně podle zákona náleží trest odnětí svobody až 3 roky a peněžní pokuta od 500 do 2000 leva, což činí 250 tisíc eur. To je v mých očích přiznání, že pohraniční policie nejen, že nebrání vstupu ilegálů na naše území Bulharska, ale že přímo tomu vstupu napomáhá. Protože logicky, když my jim překážíme s tím, že migranty zadržujeme, jaké jsou potom jejich povinnosti? A to jim přečí, da si vršat zadlženie, to tugava, jaké jsou technické zadlženie po pътě na logikata? Tugava po pътě na logikata technické zadlženie jsou da prekarvat migranty. Što my jim přečím? Jak samotní Bulhaři posuzují migraci? Mají odhodlání se tomu bránit, postavit se tomu, nebo jsou spíše pasivní, skeptičtí, rezignovaní, jako je tomu ve většině třeba západní Evropě, nebo snad dokonce jsou vůči migraci vstřícní? Jak je to vlastně v Bulharsku? Българските граждани не вярват в лъжливата пропаганда по медиите на Сорос и прокарвана чрез държавните институции. Българските граждани не вярват в тази фалшива толерантност. Булгари не вярят лъживе пропаганде статних институции и медии, плацених Сарешем. Не вярят речем о фалешне толеранце, protože за свой живот уж слышали толик лжи. 99,9% людей jsou proti nezákonné migraci. Každý vám řekne, že máme i tak dost svých problémů s romským etnikem. Také lidé mají jasno, že migranté nepřicházejí jako přátelé, ale naší civilizací a způsobem života pohrdají.
Národ už svůj názor na situaci ukázal na protestech, na které přišlo tisíce lidí. Zpětvat nějaká lůbost i ne to neuvažovat i jako civilizace. Takže bulgarský národ je isključitelně protiv migrace. И това беше и причината да бъдат проведени множество хилядни протести в центъра на София и навсякъде в страната срещу миграцията. Така че ние сме също нашите организации, има и други организации в България, които, с които си сътрудничим и които работим усилено за разкриване на Spolupracujeme i s jinými organizacemi ve věcech nezákonného udělování pobytů osob, které nemají v Bulharsku co dělat. Víme o případech, když byl udělen azyl osobám podezřelých z přepravy zbraní a jiných zločinů a bojujeme za jejich odhalení a zveřejnění. Konsulské odnošení kam vnitřnímu ministerstvu, či vopřesnitě, či opředělení vopřesní lica se zanimávat s trafik na oružie i odhalili jsme i konkrétní osoby, které jsou a my jak tak nazvali, koordinátory korupčního schématu. Tento pán má chance office v Sofii, tam dostává peníze z organizací z Kataru, Saudské Arábie a jeho manželka je potom rozdává osobám, které jsou určené. Točno lice, které se zanimává s dávaním na liční karty na tezi chora, to je robočí s agencie za migrace. И този човек се казва Мишо Арабина. Той притежава Change Bureau в центъра на София. Ние сме го показвали многократно в медиите. Въпреки всичките доказателства, които ние сме изнесли... Poté, co jsem tyto informace zveřejnil, nejen, že policie nic neudělala, ale zachovala se přesně naopak. Zadržela mě a byl jsem kvůli tomu vyšetřován. Pro mě z toho vyplývá jedině to, že policie s takovýmito lidmi spolupracuje. I jehovata supruha лично ги раздава на мигрантите в центъра на София. Това ние сме го обявили още миналата година, но към днешна дата абсолютно никой не си е направил дори труда. Аз дори бях привикван многократно в полицията да давам обяснение защо аз съм изнесъл тази информация, вместо да бъде проверена всички информационни данни в въпросното Change Bureau. Така че ние имаме информация, че въпросният Мишо Арабина работи с полицията около от 15 години по различни направления, така че той е техен човек. Jak se stavíte k azylovým centrům, například centrum blízko tureckých hranic Harmanli, tuším, že se to vyslovuje, ředitelem toho tábora Jordan Malinov, tuším. Jsou tyto tábory, nebo takhle, vnímáte ty tábory jako ohrožení pro místní obyvatele, pro okolní vesnice města? Граждани на Harmanli са изключително под стрес. Но ние сме ходили многократно в град Harmanli и сме разговаряли с множество граждани и не сме срещнали до сега нито един гражданин на Harmanli, който да е съгласен с този бежански лагер. Той не е бежански лагер. Občané města Harmanli jsou в permanentním стресу a během našich návštěv a rozhovorů jsme neslyšeli jediného člověka, který by souhlasil s přítomností migrantů ve městě. V listopadu 2016 vypukla v táboře spoura, došlo k pálení bulharské vlajky a bylo zraněno několik policistů. Naše organizace Svobodná Evropa trvala na tom, aby vláda snížila stav osob v táboře a dosáhli jsme úspěchu. Část migrantů v táboře uzavřeného typu byla přemístěna. Lidé jsou silně proti migrantům, ale nemají podporu ani v médiích, ani v těch, které si zvolili. Zvolili Kladu do uvozovek, protože vítězná strana GERD a premiér Bojko Borisov jsou zvolení koupenými hlasy hlavně v cikánské komunitě a se sfalšovanými volebními lístky. Před několika lety bylo dokonce objeveno v jedné továrně několik set tisíc volebních lístků mimo oficiální oběh. Po protestech a našich akcích byli migranté přemístěni ze Sofie do menších měst, ale lidé se je z malých obcí snaží dostat pryč vlastními silami. Proti tomu je gotov da se samorganizovat v každý jeden moment, защото знає, че не може да рассчитать ни ту на мери. Migrace je spojená s nárůstem kriminality. Jakou zkušenost s tímto fenoménem v Bulharsku máte? I například propojení pašeráků s lidmi na některé politické frakce v Bulharsku, anebo třeba jenom, že z toho mají politici biznis v rámci propagace takzvané multikulty, multikulturní agendy, mají z toho prostě zisk a proto v podstatě jsou napojení na tyhle ty proudy neziskovek, neziskových organizací a tak dále a tak dále.
Според нас, това, което ние сме достигнали, е, че те с тяхната така наречена схема, система е в следното направление. Те допускат... Так, my jsme zatím zjistili, jak systém funguje. Oni připustí vniknutí ilegálních migrantů na území Bulharska a prohlásí, že už je nemůžou vrátit zpátky. Firma, která vyhrála konkurs, aby vozila osoby, které legálně překročily hranici a kteří mají právo na azyl, ovšem vozí ilegály v těchto autobusech určených pro případ číslo 1, tedy původně pro legální žadatelé o azyl. Tímto dojde k záměně ilegálních migrantů za legální. Na tazi firma, която и бяхме и ни заувихме директора на гранична полиция, че го прави. Както и Už jsem zde citoval jméno ředitele pohraniční policie, který musel kvůli odhalení této akce z funkce odstoupit. Tato činnost se ale s jeho odstoupením neukončila. Schéma je následující. Ilegálové dostávají po vniknutí na bulharské území registraci a nějaké doklady. Poté dostanou nová jména a eventuálně pasy. Za pomoci některých organizací odjedou přes Srbsko dále do Evropy. Za tyto mrtvé duše v uvozovkách, tedy migranty s novou identitou, s novým jménem, státní činitelé, kteří vše organizují, dostávají obrovské peněžní částky na jejich obživu a pobyt. Tyto peníze se poté využívají pro potřeby strany při volebních kampaních. V Bulharsku naši vlastimoští получават големи суми субсидии и помощи за изхранването им и за даването им на подслон и така нататък. А в същото време същите мигранти вече са напуснали България и са тръгнали за Европа, където вече са се представили с други имена и са получили евентуално нови паспорти, а в същото време те получават парите за тези мъртви души. Тоест тези пари, които те получават за тези хора, са крадат от партиите и се използват за избори, за купуване на цигански гласове. Na turecko-bulharské hranici byl například zadržen Francouz Fritz Joly-Joachim, který se měl podílet na útoku na satirický týdeník Charlie Hebdo v lednu 2015. Pozorujete třeba nějakou síť pašeráků, která poskytuje krytí džihadistům pro vstup do Bulharska do Evropské unie, nebo naopak z Bulharska do bojů v Sýrii dříve Islámského státu? Точно това преди малко казах, че самата държава организира всичко това, не само с протекцията си, а самата държава участва в това, както казах вице-премьер Валери Симеонов, партия и неговата... Ještě jednou chci zdůraznit, že všechno organizuje stát. Ilegální migranté jsou převáženi státními auty a autobusy, po cestách jsou upřednostňováni pohraniční policií. Na všechno se dohlíží z nejvyšších míst. Jak se odehrává prakticky překročení hranic ilegálními migranty? Nemůžeme paušálně prohlásit, že celá pohraniční policie je zkorumpovaná. Někteří lidé plní svědomitě své povinnosti a spolupracují s námi. Ale ve většině případů je situace taková, že pokud se vy budete procházet v blízkosti hranic, policie vás zastaví a bude vám kontrolovat doklady. Nikoli ovšem v případě, když vidí, že jede auto s prokazatelně podezřelými lidmi uvnitř. Policie dostává informace, pokud se blíží auto nebo autobus ilegály a prostě se dívá na druhou stranu. Toť vše. A od gore na dol, to je od nejvysokou nivou državata. Sledkrátu мигрантите преминават през границата последния начин. Тъй като в гранична полиция не може да кажем, че абсолютно всички гранични полицаи се участват в трафика на мигранти. От примерно 10 смени гранични полицаи има една или две смени, които бройка за една или две смени гранични полицаи, които не участват в трафика на мигранти и са принципни, които ни дават на нас също информация за къде минават мигрантите и да ги залавяме. Тези принципни погранични полицаи се отделят в отделни смени и по време на тези смени не преминават мигранти. Но през всички останали смени, които са 95% от смените в граничната полиция, те мигрантите преминават последния начин. Примерно, ако в момента вие отидете в България и тръгнете в граничната зона, веднага гранична полиция ще ви сложи стоп палка и ще ви спре и поне да ви провери документите. Но при мигранти става след... Поте са мигранте превезени до София, где доставají доклади, аниж би прошли обвиклим řízením. Prováděli jsme fotodokumentaci celého tohoto procesu. Cesty do Sofie a rozdávání dokladů na jednom z nejfragmentovanějších míst Sofie za bílého
dne. Nyní se trochu zalekli a přesunuli se do vzdálenějších čtvrtí. Pochopili, že trpělivost lidí se chýlí ke konci. Те се обръщат на друга страна и не го спират. След което миналата година се посрещаха мигрантите в центъра на София, на Лолов мост, на улица Мария Луиза, на 10 метра от Агенция за миграция. Където се посрещат от Мишо Арабина или негови протежета. След което той срещу сумата около 200-300 долара им осигурява лични карти. Неговия син, ние сме го захващали с снимки, с видеоматериали, това не е излъчено по медиите, тъй като медиите работят против гражданите. Този въпрос не влиза с една пачка с пари в миграция, без да чака на опашки, излиза с един джоб с лични карти. Като никой не проверява, никой не присъстват лично мигрантите, не са интервюирани, не получават, не им искана информация. Просто работи една корупционна схема, която е с огромна протекция от държавата. След като ние разбрахме за тези неща, и ги обявихме в медиите, но както ви казах, че вместо да бъде проверена информацията, аз бях многократно викан в полицията, давам обяснение защо съм изнесъл тази информация. Мога да ви покажа и снимки на въпросното лице Мишо Арабина. Към днешна дата мигрантите се посрещат извън София и се крият в крайни квартали като Модерно преградие, Факултета, Люлин, Военна рампа и на други места. Защото те видяха, че гражданите са готови да излязат на бунт, ако продължи това е тази несправедливост. След което оттам се прикарват за Сърбия, както ви казах, след като получат вече бежански статут или право на пребиваване в България. Те веднага се изкарват през Сърбия, пак са организирани от държавата трафиканти, където вече се представят с други имена и нашите властимащи получават пари, субсидии за тези, на които са дали лични карти. Но те вече, голяма част от тях не са в България. Posloucháte Svobodný vysílač, studio Tapin Radio, od mikrofonu vás zdraví Vítek a posloucháte pořad s bulharskými dobobranci ze skupiny Svobodná Evropa Petrem Nizamovem a Julianem, kteří nám vypráví skutečně otřesná fakta o Bulharsku a o migrační krizi, která v Bulharsku panuje a o celkové situaci. Po písničce budeme pokračovat dál, hezký večer. Vaším společníkem a zároveň průvodcem dnešního večera je stále Svobodný vysílač, posloucháte studio Tapin Radio, od něhož vás zdraví Vítek ze studia a my pokračujeme dále v naší debatě s Petrem Nizamovem a Julianem z Bulharska, z bulharské demobrany ze skupiny zvané Svobodná Evropa, o migrační krizi a o okolnostech, které v Bulharsku panují ve vztahu tedy k bulharské vládě, k islámské komunitě, k cikánské komunitě a dalším záležitostem. Při jedné razii bylo zadrženo desítky lidí z muslimské komunity v Bulharsku, například kazatel mešity v Pazarčiku, který verboval muslimy pro islámský stát. Islámisté jsou zatýkáni také v Chaskovu nebo Plovdivu, druhém největším městě v Bulharsku. Jaké máte vztahy s oficiálními bulharskými policejními složkami? Dá se vůbec hovořit o nějaké spolupráci s oficiální policií, s oficiální bulharskou policií? Bulharská ta policie работи за и си затваря очите, български служби, Държавна агенция за национална сигурност, работи в точно срещу нас, които ние се опитваме да даваме гласност за тези за проповядването на така наречения радикален ислям. Точно този радикален ислям беше причина за организирането на огромните протести в Асеновград, след което... Булгарска полиция працює проти нам. Радикални ислам бил причиной протесту в Асеновграду, где съм уж попсал свой údajný инцидент с репортером телевизни станице БТВ Джанаваровым. Стат не бойує проти вливům радикального исламу, přestože си є відом того, že все є фінансоване з Катару а Саудской Арабії. Je veřejným tajemstvím, že peníze bulharského premiéra Bojka Borisova jsou uložené v Kataru. Takže my se musíme organizovat sami, protože na stát se nemůžeme spoléhat. To je cíl mé návštěvy v České republice a v jiných zemích. Vytvořit silnou a funkční organizaci v celé Evropě, protože v blízké budoucnosti můžeme očekávat atentáty všude, dokonce i v Bulharsku. Включително и държавата получава пари на най-високо ниво, включително и премиерът господин Бойко Борисов.
от такива арабски организации, като не е обществена тайна, че голяма част от спестяванията на господин Бойко Борисов се намират в Саудитска Арабия. Така че българската държава не прави абсолютно нищо, затова ние се самоорганизираме, за да можем да дадем този отпор. И това е и целта и на визитата ми в Чехия и в цяла Европа, за да можем да направим една силна, стройна организация, която да е способна да даде отпор на тази несправедливост, защото в близко бъдеще може да очакваме атентати дори в България. Turecko se v současné době pokouší opět hrát roli regionálního hegemona nebo regionální velmoci a chce být vnímáno jako vůdce islámského světa. Turecký prezident Recep Tayyip Erdogan se vyjadřuje v tom smyslu, že se turecká vláda musí vrátit tam, kde byla v minulosti, to znamená do těch částí Evropy, kde se dříve Osmanská říše rozkládala. Jaké nálady to vzbuzuje v bulharském obyvatelstvu a jak vysokou důležitost tomu přikládáte ve vašem programu oné turecké rozpínavosti? Jo, spatřujete to jako reálné ohrožení bulharské integrity, řekněme, turecká rozpínavost? Българското население вижда, че положението в България става от лошо по лошо, тъй като държавата финансира и стимулира раждаемостта на циганското малцинство, толерират се ислямски организации. Булгарски обивателе види, че ситуация в земи се зхоршує, толерує а подпорує се породност ромского етника, затимцо булгарське етникум є чим дал хучі. Булгарські občané се цítí ohroženi tureckou агресі, невіří své vládě, že by je ochránila. Jsme svědky того, як se ministerstvo školství mnohokrát pokouší sfalšovat historii, zakázat termín turecké otroctví a zaměnit ho za legrační turecká přítomnost. Podle nás Bulharů ohrožení ze strany Turecka je reálné. Vodičstvo i tak natak. Takže Erdogan също може да се каже, защото мигрантите, които ние заловихме на границата, ни това не са само те, ние сме залавили много, но тези мигранти, които заловихме и за които аз прекарах 4 месеца под домашен арест, бяха разпитани пред съда и те разказаха, че всички държави на пакистанската, иранската, всички граници са минати незаконно. Огледне мигранту мам заимави факт. Ти, které сме задържали, виповідали пред судом. Подле їх виповіді всіхні границі překročili ilegálně. Jen na hranici Turecka je vyzvedli, úplně legálně je seskupili na náměstí, dopravili je na turecko-bulharské hranice a ukázali jim pozici GPS. Na okolo několik kilometrů od bulharsko-turecké hranice, като jim je pokazán път, který je do vrvět kam Bulgárii, jim je ustajena GPS точка. Така че българите не вярват на лъжите на Ердоган. Всички българския народ се чувства застрашен и не се чувства сигурен, че може да се запази от едно евентуално турско нашествие, което е доста реално, според мен. Česká republika v minulosti poslala 20 policistů do Bulharska, aby hlídali na bulharsko-srbské hranice. Jednalo se o oblast kolem hraničního přechodu Kalotina. A zároveň Česko nabídlo Bulharsku 20 milionů korun, 50 dalších českých policistů hlídalo v Maďarsku, 40 českých policistů v Makedonii a 15 v Srbsku. Jak tuto pomoc od české vlády vnímáte? Jako důležitou nebo spíš jako symbolickou? Moje savět, ako byli přijet od vás, je следния. Тази помощ, която вие сте изпратили с жива сила, с гранични полицаи, е от голяма полза, тъй като ние постоянно ги срещаме на границата. Моя рада, покуд ви приемете, е такова. Пограничні полиция, kterou сте послали, є velmi užitečná. Policisté, které сте послали, се не зучаснюють корупційних схемат а делають добре свою праці. Але ті пенізе, богужел, змізели уж давно в капсах стату а не půjdou на віці, на které jsou určené. Když chcete pomáhat, bude lepší posílat lidi, kteří vás budou mimo jiné o situaci informovat. Ale poslat peníze znamená naplnit kapsy zlodějům. No, pary da dávate na bulharská država, je si jedno da dávate pary na krci. Teď, či Bulgária se opravlává v momenta od krci, bývši agenti na državná sigurnost, bývši komunisti, които ограбиха България, ограбиха банките, ограбиха спестяванията на България, изгониха в погорбет и по чужбина
интелигенцията на България и в момента инкубират и развъждат едно циганско младсинство, което използват за гласове. Така че тези пари, които ви давате, имайте предвид, че сигурно вече са украдени. Абсолютно ви препоръчвам да е помощта да е само с жива сила. Jak celkově hodnotíte postoje evropských obyvatel k migrační krizi? Na rozdíl třeba od bulharských obyvatel. Je tam nějaký rozdíl třeba mezi západní Evropou a tou hrází mezi Evropou střední a východní? Mohu tak říct, že българските граждани и гражданите в Вишеградската четворка я приемат по един и същи начин. Разликата между граждани, между това в България и в Вишеградската четворка е това, че... Mohu říci, že Bulharsko a V4 mají stejný postoj. Rozdíl spočívá v tom, že V4 má podporu ve svých vládách a prezidentech. V Bulharsku jsou lidé proti migrantsky naladění, ale u moci jsou pravicoví centristé společně s falešními patrioty, kteří potlačují svobodnou vůli národa. V Německu se velká část lidí dříve poddávala mediální propagandě. Teď už vidím tendenci k probuzení. Mačkali národa od всякъде, както се опитват да мачкат и мен. Докато в немските граждани, голяма част от тях може би са се поддали на пропагандата, но виждаме, че и при тях вече се наблюдава една тенденция за промяна и те също са против мигрантската вълна. Но българските граждани, може да се каже, че тяхното самосъзнание е изцяло в унисон с самосъзнанието на гражданите от Вишеградската четворка, с тази разлика, че ви имате подкрепата на вашите властимащи фактори. Tak, už se blížíme ke konci. Vaše organizace se v současné době snaží vstoupit taky do politiky. Jak hodnotíte svoje vyhlídky, svoje šance nebo perspektivu v politice? За сега нямаме такива амбиции. За сега смятаме да се борим на обществения терен, още не на политическата платформа. Bez politické platforma, no eventuálně, ako se stigne... Zatím nemáme takové ambice. Plánujeme se projevovat na občanské platformě, ale tuto možnost nevylučuji. Jak vidíte, jsem v situaci offside, nemám na výběr. Jsem pronásledován, můj rodinný biznis je stále kontrolován, pokutován, byl jsem několikrát zadržen, i když k dnešnímu dni jsem zbaven všech obvinění. To je postojanno, je objekt na prověrky, mnohokrátno, neosnovatelno se nepisaní głowie. Без абсолютно никакво основание. Аз съм задържан, първо бях задържан 4 месеца неоснователно, към днешна дата напълно оправдан по обвиненията за незаконно задържане на мигранти. Беше изготвена тая постановка, като очаквам в близко бъдеще да ми бъде изготвена, да бъде създадена нова постановка. Nevylučuji, že můžou přistoupit i k tomu poslednímu kroku, snažit se i o mou fyzickou likvidaci. Ale jak vidíte, jsem přesvědčen o své pravdě a nic mě nezastaví. Můj kamarád Julian Angelov je také obtěžován bulharskou policií na základě nějakého udání. Vy sami tě, já jsem isključitelně nadechaný, prodlžám na vrbě patěsi. Nezavisímu, či izgubím větši 2 leta, jsem mlad člověk. Ако се наложи, ще стигне до създаване и на политическо движение, но това е в момента въобще не е на дневен ред. Ние се борим още на обществения терен. Моят приятел Юлиан Ангелов, след като дойде на свиждане в ареста в Пловдив това лято, веднага след това, срещу него бяха упражнена огромна репресия от българската държава, която е пуснала някакъв донос срещу него. Chci, abyste pochopili, v jakých podmínkách žijeme a pracujeme. Náš premiér Bojko Borisov byl v roce 1990 zadržen na Pankráci v České republice kvůli krádeži automobilů. Mafián, který skupinu vedl, je bývalým členem bulharské komunistické strany a agent státní bezpečnosti. Vicepremiér Valery Simenov byl spolumajitelem banky, která se úmyslně nechala zbankrotovat a tím se v ní utopilo mnoho naspořených peněz bulharských lidí. Na to mám svědectví svého vlastního otce. Се обажда на шефа на агенция Митници и заповядва на митничарите да се изтеглят от завод, където има данни да се произвежда фалшив алкохол и цигари. Този случай също беше покрит. Също този човек е бивш член на Българската комунистическа партия, агент на Държавна сигурност.
моя вице-президент, вице-премьер Валери Симеон, така наречен патриот, он е крадец също. Моя баща лично го е залавял как изнася готови заготовки от завод за стомана в Дебелт. Също е бил съдружник в една фалирана, умишлено фалирана банка Пеков, в която са потънали множество спестяния. А моя кмет Димитър Николов от листата на партията на Бойко Борисов ГЕРБ Odhalil jsem mnoho korupčních schémat. Očekávám v blízké budoucnosti další zinscenovaný incident, něco, co mě má úplně znemožnit, anebo pokus o mou fyzickou likvidaci. Teď vám Julian Angelov vysvětlí, jaké probíhají represe vůči němu a jak ty represe začaly poté, co mě v celé předběžného zadržení navštívil. Čuždí organizací se proti mě, a slično jsem účastnil v rozkrývání tu i na velká část od těch přestupků. Takže as možná se očekává в близко бъдеще или да ми бъде изготвена нова постановка, която да бъде вече по-сериозна, или да преминат към физическата ми ликвидация. Сега Юлиан Ангелов Иванов е добре да ви обясни какви са и репресиите срещу него и как са започнали точно след идването на свиждане в ареста в Пловдив това лято. Значи, боже като чески, абе чески народ rozumím, co oni provedli proti náma. A jak Petr byl zavřený druhýkrát, já jsem byl, šel jsem do Bulharsko a říkal jsem to, objevil jsem to svoji Facebook straničku, dělal jsem video, že jak do 20 dní ne pustí Petr, že já se postarám, aby v celou Evropu viděli, jaká je u nás demokracie a jak se dělá, jak bulharská vláda se staví proti lidi, kteří opravdu říkají pravdu. Jasně. A od té doby už mám velký problémy. Všude na hranice my stojím po 2,5 hodiny a nepustíme. Ptal jsem se, o co jde. Oni jenom mi říkají, že od Bulharsko mají nějaký dopis a Bulharsko chci vidět, kde se nacházím. Tady u mě byla cizinská policie doma, já bydlím tady 7 let, 5 let bydlím na jedna adresa stejná, tam mám podnikání, tam mám všechno. A v 10 večer, v 10 noci přišli cizinská policie a stejně. A bydlíte tady, říkám, jo, bydlím tady, vaši doklady, dal jsem jim doklady, zapsali mi jako SPZ-ko auto. A říkám, o co jde, něco jsem provedl špatného a oni mi říkají zase, že jenom mají nějaký dopis, že bulharská vláda chce vidět, kde se nacházím. Jasně. Každý den, jak jezdím po město, já bydlím v Praze, mě zastaví policajte po 3-4krát v denně. A vždycky se ptá, kam jedete a proč tam jedete. To je prostě každý den, já mám problémy a nic jsem prostě špatného neprovedl. A to je všechno od bulharská vláda, protože my s Petr pracujeme spolu už víc co dva roky a už oni na nás tlačí, ale vidí, že prostě se nevzdáme a budeme to dělat. Jasně. Takže zatímco v Evropě je hromada teroristických útoků, jsou tu islámské no-go zóny, jsou tu džihadisté, evidentně tedy v mnoha zemích, tak ti se nekontrolují, ale kontrolují v podstatě vás, kteří proti tomu bojujete, anebo v podstatě nás. Ano, je to tak. Posledních pár stručných otázek. V Bulharsku máte zhruba 5000 amerických vojáků NATO, máte tam americké tanky, máte tam letecké základny americké v lokalitě Bezmer, Grafik na Tjevo, potom cvičný poligon v lokalitě Novoselo a Aitos, tam je tuším nějaká logistická základna, také americká. Jak se stavíte k americké armádě, k americké politice a k barvným revolucím kolem Ruské federace, jako je třeba Ukrajina a tak dále? Искам да кажа, че голяма част от българския народ счита, че България се намира под американска окупация, тъй като с тяхната пропаганда и с техните инструменти на въздействие. Velká část bulharského národa si myslí, že se nachází v americké okupaci, protože Amerika využívá veškerých možností, aby zabránila navrácení povinné vojny a branné výchovy. My pracujeme proto, aby se navrátila bulharská armáda, protože ta k dnešnímu dni čítá jen několik tisíc lidí z části žen. Momentálně nemáme bojeschopnou armádu.
България в момента няма боеспособна армия, тъй като ние многократно сме протестирали за връщане на военната служба. Българският народ се отнася изключително негативно с тази американска окупация. Относно войната, противопоставянето на Америка и Русия, българският народ, аз искам да кажа, и което е важно да кажа, že as nesam nitu rusofil, nitu rusofil. Ohledně preference Amerika nebo Rusko říkám, že nejsem ani rusofil, ani rusofob. Miluji svoji vlast, miluji Bulharsko a Evropu. Nezajímá mě ani USA, ani Izrael. Nesmíme se ovšem nechat zmanipulovat. Bulharský národ nikdy nezapomene, že má svoji svobodu díky Rusku. V rusko-turecké válce v roce 1878, takzvaná osvobozenecká. Rusko-turská osvobodičelná vojna. И многократно е неготувал българския народ срещу, примерно, миналата година не бяха поканени руски представители на честванията за освобождението на България, докато бяха в същото време... Вжди протестуеме, když се запоминají заслуги Руска, což се дело при предхозим президентови Плевлелиелови. Někdy dochází k absurdním situacím, kdy nejsou pozvaní představitelé Ruska na státní svátek 3. března, ale představitelé Turecka kladou věnce na pomník tureckých vojáků zahynulých v té samé válce, ve které bojovali ale proti Rusku, tedy tudíž proti nám. Tyto absurdity turecký národ odsuzuje a velmi se hněvá. Искам да спомена също, че за в момента, което е интересно и на чешките граждани да разберат, че сделката за ЧЕС, която в момента се беше закупена от някаква си представителка на ромската общност, Гинка, която никой не познава. Chci znést také světlo до каузи ЧЕС, což předpokládám české posluchače bude zajímat. ČES koupila představitelka romské komunity Ginka, kterou do dnešního dne nikdo neznal, s kredity od Unicredit Bank a stopy vedou k panu Deljevu Peljevskému a premiéru Bojko Borisovi. Podle mě scénář je následující. Kupuje se ČES, peníze se vytunelují, poté se banka jakoby nechá zbankrotovat, Evropská unie vyplatí garantované peníze do 100 000 eur a ostatní peníze zmizí v kapsách mocných. Искат да източат енергоразпределителя и по този начин да не могат да бъдат върнати заемите и да бъдат фалирани и тези банки, като бъдат ограбени и влоговите, знаете, че по програма на Европейския съюз са гарантирани до 100 000 евро. По същия начин направиха и с корпоративна търговска банка, като беше ограбена, милиарди бяха ограбени, бяха раздадени невъзвръщаеми кредити на фирми близки до Делян Певски и Бойко Борисов, като в момента тази Гинка също според нас е приближена на Бойко Борисов, а държавният дял, който беше 30%, беше продадена на силовата групировка СИК, ТИМ от Варна, държавният дял е в ръцете на мафията. Така че това е интересно за чешките граждани да знаят каква постановка се разиграва. Ми покрачуваме в следовани кауз. Не виме co буде с нами, але йде нам о будуцност наших дети. Да бъде обявен фалита му, да не могат да бъдат върнати заемите и тези банки, които са дали заемите, и те да бъдат фалирани, за да могат да бъдат обрани, а Европейския съюз да плати гарантираните влогове, както направи с корпоративна търговска банка. Ние ще продължаваме да се борим, това е нашата борба и ние ще, ако трябва, ще умрем за каузата, но няма да се предадем, докато не постигнем успешен край. За нас бъдещето на децата ни и какво ще кажат децата ни един ден е по-важно от това какво се случва на нас в момента. Tak a poslední otázka pro vás oba, tak trošku to odlehčíme, lehce humorně. Minulý rok v létě vyzvala bulharská policie bulharské myslivce, zejména z jeho východu, Bulharska, aby prý byli obzvlášť opatrní při lovu zvěře. V lovecké sezóně mají dávat pozor, aby omylem nezastřelili nějakého uprchlíka. Lovci byli obzvláště varováni, aby se nezaměřovali na cíl, který není jasně identifikovatelný a aby nestříleli na původ hluku v lese, protože by to mohli být lidé a ne zvěř. Uvádí bulharský lovecký svaz. Uposlechli myslivci tohoto varování nebo dál střílí na neidentifikované cíle v lese? Искам да ви кажа, че българските ловци
въобще не им пука какво Бойко Борисов им е наредил и съм сигурен, че те ще бъдат едни от първите, които ще излязат да защитават както границата, така и родината. Булгарští мислеци кашлou на doporučení vlády. Oni budou totiž těmi prvními, kteří budou bránit vlast. Jsou to vlastenci, nacionalisté. Nacionalisté ovšem neznamená nacionální socialisté. To jsou dva naprosto odlišné termíny. My nejsme rasisté, máme rádi svoji vlast, svoje lidi, což neznamená, že nemůžeme mít rádi ostatní národy. Разликата между национализма и национал-социализма е това, че ние обичаме нашите сънародници, а не мразим останалите. Ние не мразим останалите. Ние просто обичаме нашите сънародници. И сме готови да ги защитаваме за всички средства. Tak, my vám maximálně držíme palce, protože děláte pro Evropu tu nejdůležitější, nejzásluhnější a hlavně nejtěžší práci. Hlídáte evropské hranice, na rozdíl třeba od Frontexu, kteří si na hlídání jenom hrají. Tak vám pevně držíme palce, chlapi, držte se a budeme rádi, když budete mít třeba nějaké další novinky, když o tom budeme u nás na předním rádiu České alternativy na svobodném vysílači CS informovat naše posluchače vaším prostřednictvím. Každopádně máte naší 100% podporu a dveře k nám do vysílání samozřejmě otevřené. Moc děkujeme, že jste přišli. Děkujem. My jsme taky rádi, že se to stalo tak, že jsme mohli žít s lidem, co se děje, protože víte, že je to moc těžký. Novináři jako pro nás moc nepíšou, neříkají, co my děláme a co chceme udělat. Jasně. Proto jsme rádi, že jsme vaši hosti a budeme pokračovat dál a budeme rádi s váma spolupracovat. Chcem da kažu, že bulharský národ je isključitelně s vás. Bulharský národ iska da je část od Vyšegradská čtvrka. Chci říci, že bulharský národ s vámi Čechy velmi sympatizuje. Chce a cítí se součástí V4, ale zaprodaná vláda ho tlačí jiným směrem. My sdílíme stejné hodnoty, nenecháme se zkazit falešnou tolerancí a politicko-korektní morálkou takzvaných evropských hodnot, které si dnešní elity vykládají tak, jako když čert čte evangelium. Ať žije Bulharsko, ať žije V4, jsme s vámi. Jsme s vaši ideály. Bulharský národ je isključitelně za vás a naši upravlávští prostě ne tlaskat druhé posoka. Super, tak to byl Petar Nizamov a Julian ze skupiny Združení a organizací formujících frakce Národních domobran v Bulharsku, konkrétně ze skupiny Svobodná Evropa. My vám ještě jednou držíme palce a mějte se fajn, chlapi, díky. Díky vám taky, naschle a hezký den. Tento i ostatní pořád si můžete stáhnout na svobodném vysílači nejenom tady v našem archivu na stránkách svobodný-vysílač.cz, ale rovněž si nás vyhledat i na kanále YouTube, odkud můžete naše pořady sdílet na sociální síti Facebook, protože je důležité, aby se co nejvíce lidí dovědělo o tom, co se děje v Bulharsku, jakým způsobem v podstatě cizinecká policie i další policie sledují naprosto nesmyslně a úplně zbytečně naše lidi, lidi, kteří brání Evropu, lidi, kteří hlídají hranice, lidé, kteří spolupracují, kteří informují o tom, co se děje. Místo toho, aby nějakým způsobem dělali razie na islámské gengy, na muslimské gengy, operativce, kteří tady působí v rámci tedy džihadistů a tak dále. To cizineckou policii evidentně tady vůbec nezajímá, nebo aspoň nemáme informace, že by dělali, že by otravovali tímto způsobem, neskutečným vlezlým způsobem v 10 hodin večer muslimy, žádali je opas, co tu dělají, kde bydlí a tak dále. Vůbec nic takového. Navzdory tomu, že v Evropě máme stále více a více znásilnění, pouliční kriminality, teroristických útoků a tak dále. To cizinecké policii a dalším složkám evidentně nevadí nebo naprosto nechápu. Takže měli jsme možnost slyšet, jakým způsobem spolupracují bulharské národní domobrany, konkrétně Svobodná Evropa, skupina, jejíž příznačný název se přelévá do další epochy, do dalšího století od legendární americké Svobodné Evropy, která vysílala ještě před listopadem 1989, tak nyní potřebujeme novou, zase další svobodnou Evropu, aby bojovala za svobodu právě našeho kontinentu, našeho starého kontinentu, naší Evropy. To by bylo pro dnešek vše. Zdraví vás od mikrofonu Vítek, který vám přeje hezký poslech dalších pořadů a samozřejmě příjemný zbytek večera. Hezký zbytek dne.